Jsem toho už se chtěl ty vyčat dva. Ústupku. No, pěkně. Krste brachu. Ty piče, to je drsný, ale to je piče. O, Haneš. Jestli byl to samou výsadu. Kurva. Víčko, víčko. Dvojka. Kde tam myslím, bolí to míň. Víčko, oší, pojďme víčko. Či to bolí míň? Nevím, měl to točilo. Už mi tam to ještě jednou víčko a to jsem dole za nohy. Máš jo, tu je odpardala. Taky ne. Tak pardon. On taky. Jako málo, ale. Jo, málo. Nezloláme. Pořádně. Ty pičo. Co ti říká já, jo? Ne. No, určitě ale bolí to. No ale počkejte, já to nechápu. Všichni jsme, že to bude jak svině, proč furt jdeme dokola? Nebo jen to prdel, vole. Ty vole, tak ta byla, vole. Ty piče, čo má to Vanze, vole. Pojď čím na ty, vole. Já mám zbané obě nohy, vole. Já taky. A to by to utíkal, nenajbaný jak si. A pořádně. Yes. Ty vole, husta. Ty pičo, tak to bolela, vole. Už se teče. Ty pičo. Aha. No je Jackass. Jackass, kamu. Jsem s ním. Počkej, když dostaneme ice. A pak možná to bylo příště jiný jedne, vole. Protože se bojí. Že jo, právě. No čím na vraku, vole. Nevím, kdo 20 větší. Jednej se každý navzájem. Ne, od sebe si nenechám dát, protože mě zabil. Už Tak, moje rány. tak pojď Hanzi, vole. Polož to tu. Zvládneš to? Pičo. Můžu? Jebe mě on záj, tohle je první pokus, kdy někdo jebe někdo jiný. Pojď, Počkej, já už jsem vyvolal Januše, vole. Drž mu to tady. A on mě. To můžu? Jo. 3, 2, 1. Počka, kurva. zvedne mě. A to pomalu se No ale to je bylo málo, znovu Hanzi. Jo, piče, to bylo málo. Ty ho jebeš málo, vole. A ty Hanzi, ty jsi někdo tou baterkou, vole. Ty pičo. Ty vole, dobré. Tady, vole. Pojď se do masku, vole. Děňte se, vole. Děň to, vole. To je jebnutý. Ne. Tak dobré, on se jebne každého, pak každý jebne to. Čuma to ty, vole. Pojď mi to, vole. Dej mi to. No, dej mi to baterku. Když nás jebnou? No, já jsem se taky nechal. Já jsem se taky nechal, prosím. Ne, já to já to udělám slabě. Dobré, tak Jarka jednu. Dobře. Počkej, můžu se do něčeho... Jo, tady. Anko, jde si počívat ty magory. Ne, já na to nechci. Ty ten, vole, ty ten. Ty bužno zasraná, vole. Kde je baterka? Čo? O, Lenka znal?
Jsem mluvil, ty piče, ne? Lenko, zamavy. Tam musela být. To mi jednou mobilem. Krvácím z kolen. Dobré, seru na to. Vymyslíme něco nového. Já seru na to. Ty piča, on za to má Ej, čuma, co ty vole? A co mám říkat já? Ne, Chlupy. A pořádně, Hanzi, dej do toho pecku. Pořádně! Poslední záběr, Hanzi, dej do toho něco. Jo, poslední záběr? Jo, poslední záběry, dělej. To by nesměl sjíždět. Hej, poslední záběry. Dej Na 3, raz, 2, dej mu to. Ne, to bylo málo. To bylo málo, dělej, Hanzi. Hej, to musí být pecka, vole, to musí být pecka. Neujíždě? Pořádně. Na 3, na počítej do 3. Raz, 2, 3! Ne, to musí být fakt Slabé, dělej. uděláme olympiádu. Jo, tak pojď, Hanzi. olympijské kruhy na našich nohách. Tam je švární, první ten. Ty vole. Já si nový vynález. Set bude bolet doma. Počkej, ti to tam nasadím. Ne, to je kupen. Ne, jdeme zase tady. Takže už jeden. Pořádně. Počíte. Raz, 2, 3! Dobrá. Se sám vybijete, tak Jo. Pojď nás být taky. Ne, už jsem ne? Kdyby to bylo že to udělal do holky. Tady tohle. Klidně, já. To asi. No, Lenko, já bych to neudělal. Kdyby se na moje nový